Tak to! Ty obrázky nemáš. No ty je máš. Zelený. Tak to! To moje oči. Také to bude zvonit oči. To bude zvonit. No tu to ukáž. No, a potom ještě si potáhni. Ještě si potáhni ještě. Ještě. Ještě pojď ještě. Paní, nebudeš kašlat. Ještě si potáhni. Ještě honem. Víte, papi. Pane, do boxu. Můj jsem já. Dáme na auto. Můj jsem mi přišel, že není kašlu. To není škoda, moc. No jo, to je deviace už. To už je deviace. Je to rozbitý, ty vole. Bude mi to To je dvojka. No, se hledali, jak se našli. Jeden dělá blbcovi, vole, garáží mechanika. A druhý tu je motor. Dej mi to ne, debile. Tam je soukromý zad. Oči takhle nejde dělat ten chladič, jo? Super, takhle nejde chladič. Tohle je originál. Tak to na sebe motor a z druhé strany chladič. A mezi nohama čurák benzín, takže když to je chladič. Je to půlný čurák, no. Půlný čurák. No. Jako s tím to, a poslouchej, až to někam nakouříš, tak tady ti zůstane pravé. To nohama. A to půjde do piči. To jsou keci.